osobní názor je, že je morální povinností každého člověka nějakým způsobem přispívat k lepšímu světu. A je jedno, jestli je to na zvířata, na lidi nebo na životní prostředí, ale každý by si měl najít sféru pomoci, kam ho srdce táhne a přispívat nebo pomáhat tam. Pár let zpátky jsem si říkal, že už se mám celkem fajn, nic mi nechybí, ale jsou lidi, kteří se tak dobře nemají, kteří takový štěstí nemají. Takže jsem hledal organizaci, která peníze, které bych přispěl, smysluplně využije, a protože jsem měl možnost být na Assessment Centrum Člověka v tísni a viděl jsem, měl jsem možnost být u toho, kdy se představovaly projekty, kterými se Člověk v tísni zabývá, a přišlo mi to jako skvělý přispívat jim, zejména z toho důvodu, že to není slepý přispívání jenom peněz lidem, kteří je potřebují, ale zároveň Člověk v tísni se snaží ty lidi postavit na vlastní nohy a tu pomoc zařídit tak, aby byla udržitelná, aby ty lidi v těch postižených oblastech, aby už prostě potom tu pomoc třeba nepotřebovali. Proto jsme vstoupili do klubu Přátel Člověka v tísni a myslíme si, že pomáhat je cool. Přejděte se k nám.